Parlamentní listy dne 4.7.2024 uveřejnili článek Kde jsou jména? Rodiče obětí Davida Kozáka dostali e-mail a zlobí se. Jména našich dětí, kde jsou? Rodiče obětí masového vraha z Filozofické fakulty Univerzity Karlovy Davida Kozáka se opět zlobí. Tentokrát na návrh památníku, který má jejich děti připomenout. Památník totiž nezahrnuje jména, jen oběti obecně vymezuje. Jak parlamentním listům sdělili, vidí v tom rodiče jediný důvod – zapomenout na pochybení, která k tragédii vedla. V souvislosti s masovou vraždou na Filozofické fakultě jsou poslední dobou zmiňovány spíše otázky ohledně chyb policie před zásahem na fakultě a spousta prostoru byla věnována také parlamentní vyšetřovací komisi, která v této souvislosti vznikne. Méně se už hovoří o samotné Filozofické fakultě a o tom, jak se vypořádává s připomenutím památky zastřelených studentů. Na jedné straně jsme byli svědky pietních shromáždění, na straně druhé je ale třeba vnímat i pocity pozůstalých, které mnohdy zcela nesouzní s tím, co vedení fakulty považuje za přijatelnou formu vzpomínky na oběti tragické střelby. Velké rozčarování mezi některými pozůstalými způsobilo již umístění QR kódu na pamětním kameni, který má na Filozofické fakultě připomínat oběti vražedného řádění masového vraha Davida Kozáka. Mnozí to považovali za neosobní a nehodné vzpomínky na jejich děti. Nyní Filozofická fakulta přišla s informací, která opět vzbudila vášně a nevoli z řad některých rodičů, kteří si přejí, aby byla na pamětním místě uvedena jména jejich dětí. Nestojím o žádný beztvarý kámen a tím méně o nějaký QR kód. Chci, aby naše děti měly důstojnou pamětní desku a aby fakulta zveřejnila jejich jména jako konkrétní připomínku toho, co se tam odehrálo, řekl parlamentním listům jeden z rodičů, který si nepřeje být jmenován. Další matka se s parlamentními listy podělila právě o výše zmíněnou aktuální informaci, která ji dorazila e-mailem přímo z Filozofické fakulty. Stojí v něm přímo toto. Přechodné pietní místo na náměstí Jana Palacha bude procházet úpravami. První z úprav bude umístění vzpomínkové věty. Navrhujeme, že bude v českém jazyce ve znění všem obětem střelby na Filozofické fakultě Univerzity Karlovy dne 21.12.2023 zemřelým, pozůstalým, zraněným, otřeseným. Oni se za každou cenu brání tomu, aby tam byla zveřejněna konkrétní jména. Asi, aby jim nepřipomínala jejich pochybení, reagovala na tato slova zmíněná maminka. Zeptali jsme se na názor i člověka, který se zabývá střelbou na Filozofické fakultě Univerzity Karlovy a hlavně tomu, co jí předcházelo a od samého začátku upozorňuje na chyby jak ze strany policie, tak ze strany fakulty. Krajský zastupitel Středočeského kraje Martin Herman, který je také v kontaktu s několika pozůstalými, k tomu parlamentním listům řekl, že zatím vidí ze strany Filozofické fakulty také snahu událost vymlčet. Podle mého názoru jde o zjevnou snahu zbavit se konkrétní odpovědnosti, nepřipomínat si konkrétními jmény to, co se stalo, ale jakýmsi imaginárním, neosobním způsobem to celé nějak kulantně uvést v zapomnění. Nebral si Herman servítky a dodal, že osobně vidí pochybení nejen v řadách policie, ale i na fakultě. Dobrý den, paní Hennebergová. Reaguji opožděně, byla jsem krátce hospitalizována. Naprosto nesouhlasím s textem, všem obětem střelby na Filozofické fakultě Univerzity Karlovy dne 21.12.2023 zemřelým, pozůstalým, zraněným, otřeseným. Jména našich dětí a čtyři vykřičníky na pietu nepatří pozůstalým, zraněným, otřeseným. Filozofická fakulta Univerzity Karlovy, humanitní obory,
Konečně chci vidět humánost, úctu a respekt k mé dceři Elišce Šimunkové. Vhodný a pravdivý text by mohl začínat takto. Ze zanedbání a pochybení Policie České republiky a Filozofické fakulty Univerzity Karlovy. S pozdravem, Lenka Šimunková, maminka Elišky Šimunkové. Není možné, aby se dva proděkani dozvěděli od policie o možnosti, že v budově fakulty je ozbrojený a nebezpečný student. Následně se účastnili porady vedení fakulty a to nijak nezareagovalo. Zodpovídat se musí i oni. Lenka Šimunková, mediálně nejznámější matka oběti Kozákovy střelby, Parlamentním listům poskytla svou odpověď na dotyčný mail. Jména našich dětí zdůrazňuje, co jí chybí a výhrady má i k textu. Vhodný a pravdivý text by mohl začínat takto. Ze zanedbání a pochybení Policie České republiky a Filozofické fakulty Univerzity Karlovy navrhuje doslova. Dodejme, že otevření zmíněného přechodného pietního místa proběhlo na konci června a jak bylo uvedeno samotnou Filozofickou fakultou Univerzity Karlovy bude postupně procházet úpravami. Nechceme připomínat čin, který nás před půl rokem zasáhl. Vzpomínáme na ty, které jsme tehdy ztratili. Jejich odchod zasáhl naši fakultu, naše kolegyně a kolegy z Univerzity Karlovy i jiných institucí a velkou část veřejnosti. Chceme jim i sobě nabídnout místo, kde lze obětem věnovat vzpomínku. Vyjádřila se v této souvislosti děkanka Filozofické fakulty Univerzity Karlovy Eva Lehečková. A těmito slovy končí celý článek na Parlamentních listech. Mrtví jsou pochováni? Zapomeňte. V České republice není nikdo, kdo by se zastal mrtvých obětí. Proč se v hlavě rodí jen, proč se honí za čelem? Otázky po věky věku stále stejné. Proč je svět tak, jak je? Proč v něm zvůle panuje? Řekněte mi, proč, já se ptám. Já se ptám, já se ptám. Já se ptám, já se ptám. Proč je láska zakletá, proč je pravda prokletá a proč hrdě zlo prapor svůj třímá? Proč je nám lží kázáno, proč je dobro spoutáno? Řekněte mi, proč, já se ptám. Já se ptám, já se ptám, já se ptám, já se ptám. Kdo zemi spravují, proč s nepravostí obcují a proč lidem brání v rozhodnutích? Proč diktuje šmejdů řád, proč nás nutí práv se vzdát? Řekněte mi, proč, já se ptám. Já se ptám, já se ptám, já se ptám, já se ptám.
tolikrát, proč se bytí máme bát a proč světem někdo jak chce točí. Proč není život v bezpečí, proč mu tady nesvědčí, řekněte mi, proč já se ptám, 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 proč se lidství vzdaluje, proč nás zloba spaluje a proč zase člověk hlavu sklání. Proč jsou lidé nevolní, proč okovy kolem zní, řekněte mi, proč já se ptám, já se ptám. Já se ptám.